ty říkáš, že nemáš problém. Ne, fakt ne. No tak nám o tom řekni. Vyprávěj nám všem, jak se s chlastem bezvadně žije. Dobře. Tak já to zkusím. Hlavní asi je, že si přihnu, když mám splín. A hned 2 po splínu. No a když je mi fajn, tak chlastám a je mi ještě líp. No jo, občas trochu přeberu a někdy vlastně hodně a den na to je mi dost blbě a mívám srajdu. Hážu do sebe aspiriny a trvá to i půl dne, ale víte, je to paráda. Prostě chlast je chlást. Jmenuji se Mike a dík za pozornost. To je úplně nový úhel pohledu. No bohužel, tihle 2 si z toho nic neodnesli. Ale já jo. Skutečně? No tak se pochlubte. Je to moc osobní. Proč měl bys to zkusit? Já jsem se tady vyznal s chutí. Jo, do toho, Louis. Tady seš v bezpečí. Tak dělej. No tak jo. Asi se mě týkají všechny vaše příběhy. Teda všichni jste udělali špatný rozhodnutí, když jste byli na mol. No já jsem se včera rozhodl, že půjdu na ženský basket, než abych se staral o nemocnou dcerku. Špatný rozhodnutí. A byl jsem čistý jako lilium. Víte, upřímně, kéž by byl mým problémem chlast. Bože, to by bylo skvělý. Bohužel, nejsem alkoholik. Jsem akorát hovado. Já jsem taky udělal fůru chyb, než jsem začal chlastat. Třeba jsem taky jenom hovado. Jo, tak to já jsem nejspíš taky jenom hovado. Prosím vás, vždyť z něj prostě mluví závislost. Ale Jeffe, teď ty seš taky jenom hovado. Hele, jsme všichni jedna banda hovat, ne? A tohle hovado za všechny ostatní hovada na panáka 10.